Udal video. Udal video, já nechci video. Jo, prostě. Takový kreten, ne? Jdo, píti kurva. Jde natáčel, vole, při dva rohu a teď tady... Já bych se rád představil. A nebo ne? Já je tam! Tak to? Už to zatáv. Prvně kino. Na toho blbáme taky. Já po 2 hodin sešit. Hej. Nevíte, že máš právo. Ale podí, ale to je to naše. To není, vole. Yeah.